Jedna maminka, která měla vadu řeči, si zavolá malinkýho Pepíčka, který se právě učí mluvit. A říká... Pepíčku... Pepíčku, řekni úň. No, malý Pepíček říká úň. Ne, úň. A malý říká úň. Přijde táta, říká, prosím tě, přestaň. Pepíčku, řekni kůň. Pepíček říká kůň. A maminka říká, to je zajímavý. Tak když já mu řeknu, aby řekl úň, tak on řekne úň, a když ty mu řekneš, řekni úň, tak on řekne úň. Malé vesnice daleko na Sibiři. Popí Volodě s Ivanem vodku. A náhle Ivan říká, představ si, že 10 000 kilometrů odsud na západ leží naše hlavní město Moskva. Tak se zasněně dívají na západ a náhle povídá Ivan, no jo, ale představ si, že 20 000 kilometrů odsud směrem na východ leží město Las Vegas. Tak se dívají na ten východ a ten jeden říká, no, to musí být ale prdel světa. Krátkej, jo. Chlap přijde do baru a říká tomu výčepnímu, hej, barmane, jaký máte pivo? A barman se k němu nakloní a říká, mám Plzeň a mám Budvar. Tak, pak mi dejte tu Plzeň. Přijde jiný host a říká, dobrý večer, barmane, jaký máte pivo? A on říká, mám Plzeň a mám Budvar. A ten tady v tom koutě říká, hej, barmane, vy si ze mě děláte srandu, co? Říká, ty bláhovi, já si dělám srandu z něj. Víš, jak používá šetřivý skot Viagru? Ne to ne. Tak říká pan Adler panu Kohnovi, víš, co je zajímavý, to se člověk někdy podřekne, přeřekne se a je z toho nepříjemnost. Já jsem tuhle říkal manželce, chtěl jsem říct, že jdu na tenis a řekl jsem, já jdu na penis. A pan Kohn říká, to nic není. Já jsem tuhle udělal trapas doma. Chtěl jsem říct svojí ženě, jestli chce kafe nebo čaj a řekl jsem, zkazila jsi mě celý život. New Yorkská židovská obec vyšle svého rabína za zásluhy do Las Vegas, města zábavy, aby si užil krásný víkend. Přijde do luxusního pokoje a vidí, jak v jeho posteli už leží lehce pooděná krásná žena, připravená pro něho. Rabín se rozčílí, jde k telefonu, zavolá do New Yorku na obec a říká, co si to dovolujete mě takovému představenému naší církve. Taková urážka ženská v mé posteli. No a ta dívka, když to slyší, tak se obléká a už jde ke dveřím, že odejde. On praští s telefonem a jí říká, kam jdeš, na tebe se nezlobím. Manželé Rosenbaumovi se právě uložili k spánku. A paní Ester nějak nemůže spát a pan Rosenbaum říká, proč se pořád vrtíš, Ester, co je? A ona říká, víš, já ti to musím říct, já nebudu klidně spát, dokud se ti s něčím nesvěřím. Ten Icik, ten náš kluk, to není tvůj syn. Ale Ester, prosím tě, spí. Icik je můj syn. Prosím tě, kdo by se s tebou spustil, podívej se na sebe. On říká, právě spustil title boy, tvůj příručí. Ale Ester, title boy, ten frajer, ten nejhezčí kluk ve městě s tebou, tomu by si musela ještě zaplatit. No to právě jsem ti chtěla říct, že já jsem mu zaplatila 100 000. Ester, sklapni a spi.
kde by si vzala ty 100 tisíc? Kdo tady má v domě peníze, já nebo ty? No, no to právě jsem ti chtěla říct. Víš, já jsem těch 100 tisíc vzala z tvý pokladny. Ty jsi vzala z mý pokladny 100 tisíc pro title bojma, aby ti udělal dítě? Tak vidíš, že je i cik můj.